Takže čuste lidi a vítejte u The Forest. Tohle je velký speciál, bude trvat jednu hodinu, možná trošku díl, takže doufám, že si ho užijete a rovnou už budu používat můj novej Auna mikrofon, takže doufám, že to bude stát za to, jak z hlediska audia, tak z hlediska zábavy. Každopádně máme večer, tady jsem si postavil nějakou základní pevnost trošku. Rovnou bych vám mohl ukázat tu chajdu, tady už má na podlahu. Tady máte nějaký polštáře, časopisy a já nevím co všechno. A dveře, no. Který fungují, jak když nefungují, ale dobře. A já jsem si postavil orodu na dřevo a na jiné věci, tady jednu zahradu, takový vchod na rybaření. No, tady mám tu kotvu. Tady přesto budu takhle čumit, tady nepřátelé. Takže tak. To byla ukázka toho, já nevím, stejně asi budem za tuhle jednu hodinu stavit úplně něco jiného, nejsem si jistý. Zkusím se jít naposled vyspat a pokud nebude den, tak prostě jdeme zkoumat tenhle ostrov v noci. Takže jdem na to. Ne, pořád je noc, takže jsem si vůbec nepomohl, ale to nevadí. My to tady pozbíráme všechno a vrhneme se na to. Zapalovači fungují, dík. Chtělo by to spíš baterku, no ale... S tím teďka asi nic moc neudělám. Když možná bych mohl zkusit, já nevím, jestli to udělat pochodeň, mohla být. Aha, co ještě by tam mohlo být? To udělá jenom molotov určitě. Těch máme dost. Tak začneme tuhle party z vysoka. A doufám, že se to nevypne, když použil zapalováč. A je to v pohodě. Je to nějaký tichý, nebo se mi to jenom zdá? To se mi nelíbí, jak je to tichý. Tak. Já to většinou v těch sluchátkách slyším, takže mi to řve do ucha a teďka to spíš šeptá, takže nevím. Jestli je chyba na mý straně, anebo... Jestli snížili hlasitost mikrofonu. Každopádně to je teďka úplně jedno, doufám, že... Ani nevím, co jdem hledat, upřímně. A tamhle jsou nějaký pošuci. Bam! A sakra, došly mi náboje. To jsem dosral. Výborně. Takže tyhle si tři už nám nebudou dělat problémy. A my si jdeme něco vykraftit. A přesně oheň. Tak to bylo hodně rychlý. Já mám asi... Omylem zaplej ten mod na rychlý stavění. Což je špatný, ten nechci používat dneska, takže Lizzy, chce se ti do ohně? Ne, nechce se mi do ohně minipát, nechce, nechce, no to máš blbý. Dej se vařit. Mám smůlu. Mám smůlu, mám hlad. A vím, že tady mám s sebou Emily, ale to si nemůžu upéct, no. Prostě ve válce jsou nutné oběti a Lizzy je jedna z nich. A nevím, proč říkám Lizzy, jak mě to napadlo, asi protože Lizard. Lizard je ještěr, takže Lizzy, to dává smysl. Tak pojď, upeď se. Výborně, mám plný žaludek. Nevím proč, ale chci ho zabít. Haťa! Už jsem myslel, že umřem. Už jsem myslel, že umřem. Jsem zase letěl do vzduchu jak pacient nějaký. Výborně. Nic nevidím a vy taky určitě ne, takže zapalovač prosím. Začíná pršet ve hře, což je úplně výborný. Mohli bychom zkusit najít jejich tábor. Tam by to mohlo být zajímavý. Takže, proč ne, dáme si to jako první cíl. 14. části a tohohle speciálu hodinovýho. Myslím si, že to bude pro naše dobro. Takže kde by to mohlo být? Wow, co to je? Odkud ty kufry začaly lítat? OK, tak je vyberem. Aspoň nějaký teda. Hačá! Bereme to tady. Hačá! Výborně. Nějaký ty hadry nikdy neuškodí. Wow. A nevím, proč tam mám bagnutý Ečko, tak snad vám to nějak nevadí. Chytej, holube. Bože můj. Můžu mít jenom já štěstí, že začnu natáčet hodinový speciál a zbagne se mi uprostřed obrazovky Ečko.
teď jsem vás na to upozornil, celou dobu jste o tom nevěděli a teďka všichni budete říkat, a to Ečko mě tam tak sralo. No já vím, že mám pravdu, ale tak smířte se s tím, když s tím můžu hrát já, tak víc se na to můžete dívat a není to tak hrozný určitě. I když sere mě to, ale nic s tím neudělám. Už se začíná rozednívat tak nějak, takže hádám, že už to bude lepší. S tím, jak budete vidět. Uhu. Takže vůbec nevím, kde jsem. A vůbec nevím, kde by ten jejich kemp mohl být. Takže nevím, co od toho čekat, no. Tak uvidíme. Tamhle nějaký ostrůvek malej. Celkově zatím máme štěstí, jsem narazil jenom na jednu hlídku těch domorodců, kanibalů, nebo co to vlastně je. Doteď si nejsem jistý, prostě budu říkat mutanti. Takže paráda. Jinak, jelikož je to speciál, tak je to prostě speciál za 200 odběratelů. A než jsem ho stihl udělat, tak už nás je zase 215. Nevím, co vám je, prostě jste šílený a tím vás nechci urazit. Naopak, chci vám říct, že jste úplně báječný, úžasný a podporujete mě neskutečně tím. Takže vážně vám ze srdce děkuju, jste boží a jsem strašně rád, že vás mám. Každýho z vás, takže děkuju za tu podporu. A děláte si prdel. Já jsem obešel celý ten ostrov, vidíte to? To je, oh můj bože, jak jsem dokázal obejít celý ostrov a dojít zase k mému baráku, neptejte se mě. To, na to mám asi talent, já být ztracený na ostrově, tak bych umřel, to vím už teď. Já bych chtěl dojít z bodu A do bodu B a došel bych normálně zase do bodu A. Po bloudění v lese, v pralese, nebo co to je vůbec. Oh můj bože. Taky jsem myslel, že bychom si mohli postavit houseboat, ale ten z nějakého důvodu prostě ne a ne fungovat, takže houseboat padá, ten zatím nepostavíme. Až bude nový update, tak to pokryjeme a postavíme si ho, až to prostě bude fungovat tak, jak to fungovat má. Zatím to prostě nejde, taky mě to mrzí, ale prostě, co s tím udělám? Co je, tebe jsem úplně viděl, parkour, jo, pojď sem. No ty máš velký, ne, máš je malý, ne, nekoukám ti na ně vůbec. Že by někdo zezadu? Jo. Hoj! Háka už je mrtvá, doufám. Pojď se! To je tak uspokojivý zvuk, když je drtíte do země. Kdybych z nich něco stříkal. Něco. Takže... Fajn, tady je! Or! Pojď sem. Oh. Ty blázne, ty jsi nějaký silnej, ne? Počkej, dej si pauzu, jsem říkal, dej si pauzu. Tak, takhle Bobe, jako zase si machroval až moc. A víš moc dobře, že na to nemáš, prostě tady budeš machrovat. To, víš, že se to nevyplácí. Tak, tohle z tebe zbyde, když si se mnou budeš začínat. Tady je nakácený strom z půlky. Takže já už se s tím tady nebudu tak mazlit. Beru si do ruky pistol, radši, protože nevím, ptáci schořte v pekle. Beru si tohle z toho a doplním nám rychle život, takže zase oheň jedno. Sakra, přísám bohu, že ten mod je vyplej. Nevím, proč se to staví takhle rychle a sere mě to. Bohužel s tím nic teďka už neudělám, takže tohle dám vařit. Vezmu si na sebe Lizzie třikrát, výborně. Jsme od krve, takže bych se měl asi umýt. Pojď rybičko, var se. A začne bouřka, výborně. Teď musím být extra opatrný, aby mě něco nezabilo. Protože to by byl malér. A rozhodně bych si to neužíval. Pojď. Zatím co se dělá? Už to můžeme sníst, výborně. To byl králík? Sakra, utek mi. Hamle další. Berem to. Jdeme. Ty šmejde, kam jsi zase skočil? Přísám bohu, že tady před chvilkou byl. To si děláte srandu. Co to je tady to? To tady dělá jako co? Si hraje na Ježíše? Tak to jo, tady to, tak ty běž, kámo. Zbyla po tobě jenom hlava. Borně. A na tvoji památku ti tady uděláme úžasný hlavový efigy.
Aha, já nemůžu ani stavět bez toho, aby se to samo nepostavilo. To je v prdeli. No, každopádně krásně hoří. Potřebujeme se umýt, jsem říkal. Tak se jdem opláchnout. Výborně. Snad stačí. S ním nějaký houby, i když nevím, jestli nás neotráví. Snad ne, neměli by. Bylo by to i v pohodě. A kde mám barák? Tamhle mám dva baráky. Já si myslím, že ten jeden byl blízko toho kempu, ale nechci kecat. A rozhodně nechci se zvrát. A tady je něco. A nějaký jiný kemp, to je ten z těch. Jo, tady už jsem byl, tady jsou otevřený kufry, ohořelý těla. Jsem vám ještě ani neukázal, tady jsem, když jsem hledal tu pláž a tu loď, tak jsem narazil na tohle. Stující ruce, tady balancujou i po smrti. A tady krásný turista ohořelý. Tady má kameru, takovouhle bych chtěl, jako. To by byla radost s tím dělat vlogy. Challenge a jiný věci. Tady je zase dalekohled, další ohřelý těla. A nemají hlavy, no. Nevím, jestli mají ty mutanti nějaký úchylky krást hlavy a dělat s nima něco, nebo ne. A Lizzy, pojď sem, Lizzy. A výborně, Lizzy. Tak. A další kůži. Králíček! Pojď sem. Puťa, puťa, puťa. A mám tě. Výborně. My jsme pořešili. Beru nějaký větívky. A ty vole, proč jsou ty dva domky tak blízko sebe? Jo, já už vím, já jsem postavil. Kdybyste se chtěli zeptat, jestli co se stalo s tou mojí předchozí budovou na tom poloostrově, tak pořád tam je a už je dokončena. Mám tam obě, postavil jsem si dvě hned vedle sebe, protože tam to byla prostě moc daleko od systému. Bylo moc daleko od těch stromů a byla to strašná dřina to postavit. A to ještě nebyl tenhle mod zase funkční na tuhle verzi, takže jsem to dělal pracně, ručně a bylo to neuvěřitelně otravný. A tady máme loď, tak třeba na ní něco bude. Vůbec bych si na to nestěžoval. Pojď sem, lodičko. Tak co, je tady něco? Není tady nic. Flaška, další flaška. Super. No ale kromě toho tady fakt nic není. Nemůžu pomoct. A já chci najít ten jejich kemp, to je bláznivý. Prostě zrovna když něco chcete najít, tak to nenajdete. Si doplním život úplně do maxu, takže udělám další táborák. Jak ten retard, už asi třetí. Plácnu tam Lizinu, ne, králička, to bude lepší. Co králíku, to by se tam chce? Ne, nechci, ale ty to máš taky blbý. A navíc tebe nemám rád jak Lizí, takže schoř v pekle, králíku. No. Dobrá skladba, pojď, pojď. Ne, to není dobrá, tu nechci. Dobrá? A jo, ta je dobrá, ale je strašně potichá, nevím proč. Fakt škoda, nevím. U nastavení nic není, to jsem se koukal, takže nevím, proč by to mělo být takhle tichý. To bláznivý. A prostě, what? Proč nemůžu utíkat? A už. Tundana, bam, bam, bam. Super. To bláznivý. Vůbec. Víte co, uděláme malou změnu. Já se pokusím najít ten tábor a pořešit nějak ten zvuk a za chvilku to obnovím, protože nechci, abyste měli z toho jenom můj hlas, chci, abyste slyšeli tu hru, takže za chvilku se k vám vrátím. OK, tak už jsem zpátky a zvuk jsem pořešil. Bylo to něco strašně jednoduchého, ale s tím se tady teďka nebudem piplat. Došel jsem jenom pár metrů dál a je to vyřešený, takže jste o nic nepřišli. Bohužel jsem kem zatím nenašel. Potkal jsem jenom tady ty tři retardy. Máme tady hudbu a všechno jde hladce. Wow, už slyšíte i tu hudbu, takže to je paráda. A bouřka. Přísahám, že ten kemp prostě najdem. Paráda. Bam, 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 bam. Ta hudba je úplně skvělá. Oh, možná se blížíme už tomu kempu. Oh, něco je za mnou, někdo je za mnou, slyším. Oh. Slyšel jsem někoho za mnou. Slyším úžasně moje kroky. Doplníme si nějakou staminu a jdem.
se nemůžu dočkat, až si něco postavíme. Wow. Ale na ten camping máme teda obrovskou smůlu, no. To jako... široko daleko nic, ale myslím, že tady někde je i to letadlo, tak třeba to najdem nějak u sebe. Člověk nikdy neví. No, ta postava má čím dál tím rychlejš hlad a čím dál tím rychlejš se unavuje. Podle tady té hry člověk musí jíst 10krát denně celého králíka. Což zrovna smysl nedává. Tamhle něco je, ten velký strom takovej, tady u toho... No, nevím, jestli jsem tady někde neměl letadlo. Dost možná. No nic, nebudem se o to starat, jdem dál. A tlustý stromy nás nezajímají, nás zajímají letadla a kempy. A pokud je nenajdu, tak to bude v prdeli. Up, výborně. A mohli bychom to jít zkusit prohledat tam, že jo? Protože tady to známe, jak psí boty. Já se bojím akorát, že tady umřu, jak jsem na to šikovný, takže se zkusím dostat nějak okolo toho. Bože, ty ptáci mi asi urvou uši. Výborně. A začíná bouřka, blesky, já už to vidím, jak umřu. Mám s tím blbý zkušenosti, vždycky jsem šel takhle pomalu ze skály, nebo z kopečka, najednou takovej drcanec a byl jsem mrtvej. No, tady by to mělo být už snad v klidu. Tak snad se dostaneme na druhou stranu. Nejsem si jistý ani, jestli to jde. Zjistíme velice brzo. Up. Já plavu a slyším moje kroky. To je výborně. Wow, tak to bude náhodně dlouho tady to. Já to vezmu pěšky okolo. On plave, jak když neplave, jak čubička nějaká. To je hrozný, to plavání. Si představte, že vám jde o život a vyplavete takhle. Ne. Je katastrofa. Ještě by to měli trochu boladit, no. Každopádně, vy jste si vybrali, tady si vezmu tohle, vy jste si vybrali The Forest, tak vám ho dávám. Takhle se mějete, jenom dáte nohu do vody a jste celý čistý. No. Takže doufám, že si to spolu užijem, když už teda zvítězil. Já bohužel, já mám rád The Forest, baví mě a všechno, ale jak je to zatím alfa, tak prostě člověk, jak tady všechno už udělá, tak potom ho to přestane bavit. Prostě kdyby tady bylo co dělat, jako já nevím, zabíjet vlky, cokoliv, tak by to bylo zajímavý a užíval bych si to. A tady je nějaká malá, cosi, chatička jejich, takže možná jsme našli jejich kemp. Takže začne brzo drastická hudba možná. A zatím nic. Se možná změní, ale... začali mi zpívat ptáčci, takže nevím, jestli začne nějaká dramatická hudba. Každopádně by měla, tak nevím. A ten kemp je velký. Slyším déšť. A jo, to je ten jejich velký kemp, kdyby měly být i mrtvoly a já nevím co všechno. A už. Už to začíná. Takže výborně, začíná ta drastická hudba. Si na to rozsvítím zapalováč. Máme první mrtvolu, úplně rozdrcenou. Krásně se usmívá. A my máme druhýho George. Tady jsou ty zakrvacený stoly. Tady trochu blbnou texturu, nevadí. A tady máme dva milence, co hráli rádi tenis. No, mají v sobě 4 rakety a asi 50 míčků. Ale mají na sobě kytičky, což je fajn. A tady je další. Ten už je jako, ten už nebyl ve vztahu, ten je nezadaný, tak ten toho zabili. Pojď sem, Lizzy, ty potvoro, kam jsi zdrhla? Kam zdrhla, to je štěrka. Tady je králík aspoň, když nic jinýho. Ty vole, pojď sem. Já neumím chytit ani jedinýho králíka, děláte si srandu. Mám seru na králíka. Já chci tu ještěrku kvůli výzbroji, abyste si nemysleli, že tady jen tak honím ještěrky pro znudy, jako to fakt ne. A nic nevidím skoro, což je pěkně napr.
Ale proč ne, když máme ten mod, tak si to tady trochu rozsvítíme. Ono to neuškodí, si myslím. Pojď, zapálíme si to tady. Tady mu dáme taky ohníček, protože tady umřel sám. Paráda. Sem dáme oheň. Škoda, že tady nejsou jako žádný nepřátelé, no. Nedává smysl moc, ale nejsou. My jsme si z tohohle kempu taky mohli udělat náš příbytek. A tady je jeden úplně umlácenej, ten má dokonce... ten má zaraženou raketu přímo do držky. I s tenisákem. Ten tenisák si vezmu, bracho. Ty tady jich je. A výborně, koukejte na něj. Přímo v držce zaraženou, to musela být hnusná smrt. Je, čau, ty pořád budeš skákat, jo? Bum, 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 bum. Nevadí. Šerek uchytej. Paráda. Tak, hned jsme tady zlepšili atmosféru. Všude tady byly mrtvoly a teď jsou tady romantický mrtvoly, takže to je rozhodně lepší. Dramatická hudba přestala. Asi tady hodím jednu flare. Jen tak. Vezmu si molotov. Abyste neříkali, že pořád používám jenom tu flare gun. Tu světlici. A když na někoho narazíme, tak je příště roztřískáme těmahle molotovama. Což mohlo být taky fajn, máme jich hodně. A musím si říct stejně zapalovač. Teď by bylo fajn jít do nějaký jeskyně. Takže zpátky domů a potom do jeskyně, co je hned vedle naší pláže. Teď se hlavně nechci zabít, takže a nevidím ani na metr před sebou, nevím jak vy, ale... A výborně, tady je za skála nějaká do hajzlu. No výborně, takže to celý obejdu jak ten kripl, aby jsem tý hře udělal radost. A mám hlad, koukám. Ježiši, tady je zase tenhle mrtvej pošuk. No ty máš krásný obličej, takový plešatý a ty zuby výrazný. A čouhá ti. Ven, jako víš to. Ty ho nemáš, jo. Ano, že mi mutanti. A tady je další, ten zadek krásný. Koukejte, jak se mu leskne. Jak kdyby si ho dneska ráno oholil. Jenom kvůli mě. Tak počkej. A jdem dál. Myslím si, že toho máme dost. No, ty jsou jedovatý. A já se potřebuji najíst rychle. Ale to z tohohle to nechci, nechci tamhle. Fajn, beru Lizzy. Wow, to jsem nechtěl, on automaticky sám vyhodil ten molotov. To je bug další, sakra. Běž Lizzy, pojď se. Dobře, tak teď jsme na tom hodně špatně hladoví. Na pokraji smrti prší a jsme sami v lese. To nevypadá dobře. Upeč se, prosím, upeč se. Já tady nechci bejt. Tady je to na hovno. Tak pojď, Lizzy. Já vím, že jsem tě strčil do ohně, ale děkuju, fajn. Jo, a už bych si rozbil hubu, výborně. Bože můj! Tady je normálně problém vidět metr před sebe. Výborně. Tady je další mrtvola. Tady jsou všichni mrtví, já jsem jim nic neudělal. Jsem mě lekli, jak jsem přistál tady tím letadlem. Přistál jsem spíš závaroval, no ale... Stejně, nebo viděli mýho syna a stačilo jim to. Řekli si, ty vole, tak to serem, jestli to ve vedlejším světě vypadá takhle, tak to radši všichni si podřízneme a umřem tady. Já se nedivím, dneska skoro každý. To vidíte, samý vymytý mozky a nikdo nemyslí, ale tak to je jenom můj názor. Hele, tady je ta loď, ona změnila pozici. A předtím byla jinde, a tady je zase mrtvej. Bože můj, tady každý umírá. Tady by měla být ještě jeskyně, vchod do jeskyně, který jsem s váma neprohledal, ale já nevím, kde přesně je. A měl by být někde tady. A takže, já vám nechci kecat, ale viděl jsem ten vchod někde tady, možná tady, jo. Výborně.
Vůbec nic nevidím, kde jsem? What? Já chci dovnitř. Prosím, jeden tiket dovnitř. A, výborně. Jak vidíte, je to hodně nenápadný, skoro to nejde vidět. Ale je tam vchod. Takže jdem hloubějiš a třeba něco najdem. Mutanty při nejlepším. Nebo nejhorším. Rozsviť, rozsviť. Nesnaším, když mi vypne baterku. Nebo teda zapalovač. No člověk potom hovno vidí. Lek jako prase. O bože. Frederico. Na tom jsme se nedomluvili. Frederico, klidni svých 8 rukou a 3 vaginas a prostě klidni se, jo. Prostě klidni se. Na tebe nic nefunguje, s tebou není sranda. Asi nejsem jistý, jestli nebo na mě může. Oh shit! To je tvoje vina, to je tvoje vina. A bože můj, teďka budu, ježiš, kam až jdeš? Kam jdeš na těch předních? OK, jsem ji nějak zabagoval. Frederico nedodní. Holka. No tak si ji teďka můžete prohlídnout zblízka, když mi nezhasne zapalovat. Krásný to stvoření. A jdeme dál. Bože, tady je Rámus v té jeskyni, to je hrozný. A já vůbec nic nevidím, možná... A, prosvít se. Je fakt těžký se tady navigovat, přísám bohu. Hop! A, výborně. Někam jsem se proléz. A nic zvláštního tady nevidím naštěstí teda. Až na... O, to je to lano. Výborně. Vůbec nevím, k čemu nám bude tohle lano, ale každopádně to bylo v novém updateu seznamu přidaných věcí. A tady je ta sedačka z letadla, nevím vůbec, co tady dělá. Ježišmarja, co vy tady děláte? Vy jako tady chodíte ve stropě, jo? Nebo jako jak, na čem jako stojíš, frajere? Neblázně? Co to? Wow. Hele, dobrý, dobré, jako. Já vás taky nemusím, jo, ale jako domů vám nechodím a nezabijím vás. Takže tady ta sedačka, to hádám jako, že patří tady prezidentu, jak si tady sednu. Oh, tak, a teďka vám tady všem velím, jako, i hajzlíci. Oh, takže co to bylo za lano, když už jsem ho sebral? Jo, sebral jsem lano, ale přidala se mi Snickerska, to je taky dobrá dohoda, jo. No, to nevím, co to bylo teda, Salano. Oh, můj fucking shit, co to je? To nevypadá jako normální jenom pilíř, to vypadá, jak kdyby to bylo něco živýho. Podobná textura, jak na těch mutantech. A možná se mi to jenom zdá. Se pokusím odsaď dostat zase ven. Oh, tady někdo neměl hezkou smrt. Výborně, myslím si, že jdeme dobře, ale nemůžu si být moc jistý. Klacíky, výborně. A jsem venku. Je to k neuvěření. Ale jsem venku. Wow. A tamhle jsou parchanti. Čau. Ahoj. Ahoj. Takže... Jak jsem říkal, vím, že spolu nevycházíme, ale tohle není vhodný čas tady pořádat swingers party a dělat tady sexuální kurzy, to prostě, holy shit, co to je, kde jsem se to sakra odstnul? Koukejte, příjemný, Začíná ta příjemná hudba, výborně. Že já nevím jak vy, ale já odsaď jako jdu, protože tady to je úplně nope place. Takže odsaď jdu s mýma nope nohama na můj nope domů. A do tady toho nope Pakistánu už se nikdy nevrátím. Takže jdeme. Směr domov. Oh, můj bože. Ten zapalovač dělá velký hovno. Teď se bojím, že za mnou jdou. A vůbec to není příjemný. Takže
Našli jsme dva velký tábory, prošli jsme jeskyni, našli jsme mutanty a teď už bychom si mohli ještě něco postavit, co je na to. Já si myslím, že to není špatný nápad. A pokusím se přitom nějak poladit ten mod, aby pořád mi všechno nestavil automaticky, protože jinak to kazí pointu hry. Vážně se to snažím vypnout, ale nějak se mi nedaří. No, výborně. Zkusím... Ula. To jsou kameny. Zkusím ještě rychle doplavat na tu loď. Oh, no tak, běž. Ne, já na to nemám. Já bych tam doplaval, ale on plave jak prostě pomalej. Koukejte, on v té vodě prostě ani nechodí skoro. Jak katastrofa tady to. Takže... Tady ho rozsvítíme trochu pobřeží. To je strašně sere, jak je tady tma. Takže, takhle. Výborně. No, hned je to tady hezčí. Ještě tady. Co mi strašně líbí, tady ty stůjící oně. Jsou úplně krásný. Paráda. Tak, hned to není tak depresivní. Takže, já zkusím vypnout ten mod. A hned to vyzkoušíme, takže... Ne. To nefunguje. Co teďka? Ne. Prostě nejde vypnout, takže se omlouvám, ale budem stavět hold něco ve velkém stylu. Protože to ve skromném stylu nejde, protože... Pojď sem. Hača! Hej, já jsem řekl hača. Tak, výborně. Protože se nám všechno postaví automaticky. Což trochu kazí to dobrodružství. Ježišmarja, ty ptáci. Já jsem si říkal, co mi to přeběhlo přes ten... crafting ručník, nebo co to je. Ani nemůžu říct crafting table. Takže utíkáme. Run, run, run. Se mi zdá, že ta noc trvá vždycky třikrát díl než den. Katastrofa. To tady aspoň rozsvítíme. Já jsem řekl rozsvítíme. Prosím, rozsvít se. Výborně. Jdem se vyspat. Snad bude den. Ano, výborně. Výborně, konečně něco vidíme. Jdete sem. Ača! No. Bože můj. Fajn, takže co bychom mohli postavit? Nějaký nápady? Já vím rozhodně první věc, kterou musíme postavit je... Ne, ne, lavička ne, zahrada ne. Ano. Musíme si postavit loďku. Bez tý by to nebylo ono. Jsem pirát! Nebo taky ne. Co ten houseboat? Pořád nejde? Ne. Houseboat pořád nejde. Tady je mrtvej žralo, který sere peníze. A tohle stavit nechci. Takže já fakt nevím jako tady. Jak vidíte, není co stavět jako. Nechci být negativní, ale... Vážně tady toho moc ke stavění už není. Jakmile jednou uděláme, takže... Aspoň tady to trochu nějak... Trochu zvětšíme. Dáme si to tady takhle. Paráda. Vůbec nevím, co to bude mít za finální formu, ale to bude vypadat OK. Si tady opevníme, kdyby náhodou přišli Američani. Znáte, jak to chodí s Američanem, někam přijdou a zaberou vám ostrov, ani o tom nevíte. Takže... Plác? Řekl jsem plác, tak výborně. Tady dáme okno. Tak výborně, tady dáme druhý okno. A... Super. Tady dáme zase zeď. A já to tady uzavřem. A jo, to není tak špatný. Začíná pršet. Už je špatný. No jo. Takže, byl bych rád, kdybyste mi taky napsali do komentáře, co byste chtěli ode mě vidět do budoucna. Jakou hru, popřípadě co byste měl tady stavit do forestu, do příštích částí, co byste rádi viděli. Víte, že to hlavně dělám pro vás. A užívám si to taky díky vám, o dost víc.
Mě řekněte, co chcete vidět a já se pokusím to nějak zařídit. Jsem i rád, že si s některýma z vás můžu psát. Pár lidí mi píše na Facebooku, který je v popisku videa, tak to je taky fajn, že se s vámi můžu zblížit, takže pokud stojíte hodit pokec, tak určitě můžete. Protože jestli jednou, neříkám, že se to stane, možná ne, spíš určitě ne, ale kdyby náhodou se to stalo a já byl jednou velký youtuber, tak prostě nebudu moc mít takový kontakt s váma. Takže si rozhodně s váma chci psát, dokud to jde. Takže neblbněte, klidně mi napište na ten Facebook a můžem pokecat, domluvit se na tom, co bychom mohli zahrát. A už jsem si dokonce s jedním odběratelem i zahrál Minecraft, Hunger Games, jen tak pro zábavu, takže se mnou je to fakt možný, stačí jenom abyste vy chtěli a napsali mi. Takže tady to jsme spojili a tady to dokončíme nějak plácnu takhle. Op, op, tak výborně. Tak teď tady máme obrovský areál a vůbec nevím co s ním. Plácneme nějaký ohň sem. A op, tamhle nahoře jsou. Koukám, že jsou i tady okolo mě. Zbývá nám něco přes 20 minut natáčení, takže zatím doufám, že se u toho nenudíte, že si to užíváte a že mi tam nebrečíte nudou nebo tak něco. Takže se snažím vám to udělat zajímavý a i se s váma normálně bavit. Au, shit, zase jsem schlapnul do ohně. Já jsem řekl, že až vás příště uvidím, že vás... On jak má tu pochody a utíká s tím, to vypadá, jak kdyby měl super prdy, jak kdyby sežral nějaký čili. OK, kámo, OK. Neskoušej. Myslím si, že ne, kámo. Myslím si, že ne. Wow, tady jich je. Strašně hodně jich tu je. Takže, beru tady to. Ne, ještě si tady udělám v klidu oheň. Zapálím ho. A uvařím si rybu, protože proč ne, že? Tak, výborně, to je jeden dole. Ahoj, želvičko. To jako zdrhli? Ne, tamhle ještě ženská. A tamhle zase další utíká jak retard. Zaměříme na pal. To by byl zázrak, kdybych jí strefil, ale OK. Ne, bohužel. Ale jo, strefil jsem se, koukejte. Tak to je fajn. Jdu zkusit sníst tu rybu, snad jsem ji nespadl. Wop. Ne, dobrý. Rybička je hotová. A energii máme naplno. A tamhle je další a ten si chce přidat férovku. Ty máš krásný oči, už ti to někdo řekl? Ne, já si dělám srandu. Vypadáš jako smrtka. A už jsem ti říkal, ať si mě nepřidáváš na Facebook. Tohle se stane každému, kdo se mě přidá na Facebook. Ne, dělám se srandu, já jsem rád, když mi dáváte follow na Twitteru a na Facebooku, díky vám ta komunita roste a vy jste neřekli, co jste zvládli za 2 týdny. Za 2 týdny prostě jsme šli prakticky od nuly na přes 200 odběratelů, což je neskutečný dneska. Myslím, že teď, že už v roce zhruba 2010 bylo YouTube, když to řeknu v kolosovkách, přemrdáno let's playerama. A já jsem začal takhle pozdě a vy mě takhle dobře podporujete, tak to si teprve uvědomíte, jak jste účastní. Takže fakt díky lidi. Jsem rád, že vás mám. Bože, já chci, já ty blbečky chci tak rozmrdat a udělat z nich efigy. Pojďte na zláku. Se strašně líbí, jak najednou spadnou. Výborný. No.
Takže možnost A. Dáme závody na želvých zádech. Aha, ona mě neunese, tak nic. Nebo si z ní uděláme želví polívku. A nebo využijeme konečně nějak tenhle prostor. Zapálím to a... Co bychom tady mohli postavit? A ne, už máme vedle. Ne. Ne. Dobře, tak si dáme jednu sedačku sem, proč ne? Tady si dáme druhou sedačku. Tady si dáme VIP třetí sedačku. Takže tady sedačky jsou pro moje nejlepší odběratele. To znamená, pro všech 215 musíte se vejít na všechny tři sedačky. Takže asi začnete tady a skončíte někde tamhle nahoře u těch špiček těch stromů. Pane bože. Bože, oni se to přemýdali. Tady těch racků je nasráno. A tamhle vzadu zase nějaký frajer utíká z pochodí. Výborně, jdeme se tam podívat. Nemám co ztratit. Měl bych si chytnout něco k jídlu. Když už jsme u toho, že? Takže... Jdeme chytnout nějakého králíka. Nebo něco. Já jako nechci jít daleko od toho baráku, protože chci dál stavět, ale... No, tady nic není. Tak jdu chytnout rybu jenom. Nevadí. Chytneme si hezkou rybičku, nebo dvě, nebo tři, usnažíme si to. Budeme dál stavět. No, tady je obrovský efigy. Si ani nepamatuju, že jsem to stavil. No, nevadí, hlavně, že tu je. Už zase si hraješ na Ježíše. Ho chce oživit asi. On levituje. Tady je nějaká magie. Něco o čem nevím. Tak počkej. Tady je Emilie. A Emilie vám chce říct tohle. To byl krásný odpal. A co ty? Krásný. Teď budu mít před barákem všude části těla. Hop. Další nohy. Jo, tady mám všude mrtvoly. Pak kdo je tady mutant? No, pojď sem. Tak, výborně. No, krásná dekorace zahrady. Kdo by nechtěl. A jdu chytnout nějaký ty ryby. Takže šup sem. Šup sem zas. Láhev. A teď šup sem. Tady by někde měly být rybičky. A tady, hop, máme jednu. To je ryba nebo ne? Ne, to není ryba. Strašně blbě vidím. Tady je další. Hop. Druhá a třetí. Tak, bude stačit na nějakou tu chvilku. Mě zajímalo, jestli můžu postavit tohle ve vodě. Jestli to bude na mém hoře. Jako ono je to, není to namočený, jo, takže v klidu. Jenom mě zajímalo, jestli to bude všude. Fajn, hoří to. A teď tady někde mám oheň. Tady. Takže si upečeme rybičku číslo jedna. No. Abych řekl, že se nám daří, tady mám nějaký zuby, moc nevím, čemu nám to je. A až se nám udělá tahle rybička, jak budu najít letadlo, a mohli bychom zkusit vycraftit bomby. S těma bombama pak vyhodit do povětří mutanty, ale nevím, jestli to stihneme v časovém limitu. Takže super. Máme na to ještě 15 minut, najít letadlo a jít do jeskyně. A já vůbec nemám potuchy, kde to letadlo je, takže... Přejte mi štěstí, já si rovnou dám do ruky zapalováč. Abyste viděli, kdyby se náhodou setmělo. A jdeme na to. Wouhu. To se nezdá. Les je prázdný. Až na pár těch mutantů tady vůbec nic není. Já si tam postavím waypoint, jestli to letadlo najdu.
Vím, kde najdu mutanty, ale nevím, kde najdu letadlo. Což je docela problém. Takže bych si tam udělal takovýto označení, ty vlaječky. V tom bychom věděli, jak tam příště. Já myslím, že to letadlo by mělo být někde tady, ale nechci se to dávat ruku do ohně. I když dneska mi tady v The Forestu hořely koule už asi třikrát, takže proč ne? Wow. Nevím proč, ale u tady toho jezírka začne ta intro hudba. Jako kdyby s tím to jezírko mělo něco společného. Tak možná v budoucích updatech tady s tím jezerem něco bude. Něco se to možná bude dít, nebo to možná bude nějaká příšera, já nevím. Ale něco takového typuju. Takže jakmile se přiblížíte blízko tohohle, tak vám hra prakticky říká, že jste v prdeli. No já nevidím žádný letadlo teda, bohužel. Bylo by to hezký, kdybychom stihli vykraftit bomby a mohli jsme vyluftovat ještě do povětří pár mutantů a tady je další voda. Proč se tak rychle stmívá? Bože můj. Ono je těžký to letadlo najít i ve dne, no tož tak v noci, když nic nevidíte. Já se předem omlouvám, jestli ho nenajdu. Opravdu se snažím. I když. Když stavím tak rychle, tak... A jdem se vyspat. A výborně, ono se nerozednilo. Proč se nerozednilo? Podle mě je to taky nějak zabagovaný, protože drtivou většinu času... Když dám spát, tak prostě se nerozední. Jeden z 10 pokusů. A teďka vidím už fakt úplný hovno, to je úplně bez šance, že najdu nějaký letadlo. A vypnul jsem to nějak, nevím jak, ale stavím. Výborně. Další kámen. Ano, konečně se mi to podařilo vypnout. Ach. No, nevypadá to moc dobře pro nás. Pojď, přistaň mi na ruce, ptáčku. Ptáčku, pojď sem, přistaň mi na ruce. Já tě chci na ruce. Hop, hop, hop. Ne, ne, dobře. Tak, nechtěl si, tak cipni. O, zase mi hoří koule. Bože můj, tady nikde není voda. Hoří mi koule. Tady je voda. Ne, to není voda. Vůbec nic nevidím, to je katastrofa. Já už ani nevím, odkud jsem přišel. Můj bože. V téhle hře se člověk fakt ztratí úplně snadno. Bam bam. Výborně. Už se rozednívá zas? Byla nějaká rychlá noc. Divný. Prosím letadlo, my chceme letadlo, všichni chceme letadlo, protože je chceme vyluftovat do povětří. Bylo by to fakt pěkný. Takže nám dejte letadlo. Fuj, tady je. Slyším úplně vítr v uších a je to pěkně nechutný. Letadlo! Pane bože, my jsme ho našli, nevěřím tomu. Našli jsme letadlo. Tak to šikovně nějak obejdu. Jsem tady zapomněl totiž čipy, když jsem začínal. Já chytrák. Ano, takže máme čipy. A můžeme si vykraftit výbušniny. Takže teďka rychle do kempu. Protože u kempu je jeskyně a v té jeskyni jsou mutanti a ty chceme dát co? Ty chceme dát do našeho zadku, ne? Ty chceme prostě vyhodit do povětří. On je nějaký živej. Chci říct, byl živej. Sakra, to jsou ty hlavy z toho openingu. Sluší vám to, ano, všechno, krásný. Nenechte se rušit. Nenechte se rušit, já zase obcházím. Když už tak o tom mluvím, já jsem si tam chtěl dát ten waypoint, že jo. Tak si budu pamatovat, že... tady. Teď se to zase postavilo hned, dobře no. Je to kousek odsaď prostě. Takhle budem daleko.
a uvidíme prostě tady tu vlajku. Vše fajn. Teďka jdeme tudy. Jdeme z kopečka, jdeme. Já hlavně teďka vás jako ještě nechci natchnout, že je vyhodíme do povětří, protože já nevím ten crafting recept na ty výbušniny, takže se to pokusím se to nějak jako vydedukovat. Protože snad nejsem úplně blbej, což bych měl asi zaťukat. Takže se ženeme. A vypadá to, že máme na to ještě 8 minut, já si myslím, že bychom to mohli stihnout. Když se nám to podaří vycraftit teda. To by byla docela plná hodinovka. A myslím si, že jsme si docela ten speciál užili. A už se blížíme k naší chajdě, kde je to víceméně bezpečné. Takže jdeme, já zase jsem vyčerpaný, takže nemůžu utíkat moc. Já se tam chci dostat co nejdřív. Utíkej, wow, výborně. Jsme skoro tam. A poblíž našeho tady toho domečku je i, wow, co to slyším, wow, co to bylo. Viděli jste to? Viděli jste tu haldu? Takový obrovský, co si tam byli najednou. Vadí. Tak výborně. Ještě se rychle najím. Dám tam rybu. Uvař se. Zatím se vyspím. A znovu se vyspím a ať je den, prosím. Ne, vidíte, zase není den. Já už nevím, co s tím. Máme tam tu rybu, což je teda výborný. A já se pokusím teďka nějak stvořit tu bombu, takže co bychom to mohli dát? Udělám si molotov. Tomuhle tohle, mince tohle, ne. Co bychom tam ještě mohli prcnout? S tímhle nemůžem nic. Dobře, mince si myslím, že mi někdo říkal, že se tam musí dát. Can be used in crafting. Můžeme použít v craftingu, ale očividně to nejde z nějakého důvodu. Mě zajímá jako, jak tohle z toho udělat. Tyčku tam dát můžu, ale tohle mě deptá, já chci tak strašně vyhodit do povětří. Dobře, logicky se zamyslíme všichni. Počkat, vydržte. Chci sníst tu rybu, snad se ještě nespálila. A jelikož ji tam nevidím, tak bych řekl, že se spálila. Bože můj. Výborně. Co bysme mohli použít? Logicky. Ne. To udělá molotov akorát. Molotov ten pro nás nic neudělá, bohužel. Krom toho, že nás zapálí, takže op. Bože můj. Přísám, bohužel to nedělám na schvál. Vždycky mi to vylítne z ruky a no, výborně. Sežer tu rybu, buď tí lásky, tak výborně. Tak, a teď čip mince. Zuby tam dát nemůžem. Co bychom mohli využít, já tak přemýšlím a fakt. Já tady mám snad všechno, co se dá použít, jako. A ne, nevidím nic. Hadr máme. Mince máme. Třeba jich nemáme dost. Třeba potřebujeme větší počet mincí. Což se dá, jako, myslím si, že i zařídit. Zapalovač. Bože. Oni většinou jsou takhle ve vodě. Třeba mi jenom chybí určitý počet. Plácnu na jednu bombu, potřebuji 50 mincí. I to je možný. Nikdy nevíte. A tady jich je docela poženo, někoukám.
výborně. Žralo? Ne. Díky, díky. Tak, kolik jich máme teďka? 46, výborně, to už by mohlo jít, ne? Molotov? Ne? A? Že by? Ahahaha! Měl jsem pravdu, potřebovali jsme. Tak jo, máme bombu. Udělám druhou. Udělám druhou rychle. Tak jo, teď začne prdel. Vezmeme pistol a jdem rychle do jeskyně. A zkusíme je vyhodit do povětří a tam to ukončíme. Myslím si, že to je takový grandiozní finále a že jsme udělali snad všechno, co jsme udělat mohli. Což je fakt super. Takže já tam vejdu do té jeskyně tudy. Wop. Jsme vevnitř. Výborně. Vůbec nic nevidím a tu pistol mám jenom kvůli tomu, abych zabil ty normální. O, tamhle ty. Čistě, čistě, ahojte. Vy jste mě nepozvali, já vím. Tak jsem se pozval sám. Protože nemůžu dneska čekat, než vy se tady vytechtlíte, mychtlíte. Takže já se pokusím nám najít cestu nějak hlouběji. Tady to spíš vede jako nahoru. Což rozhodně nechce. Kudy jsme přišli? No, ty jsou už nějaký zase mrtví. Výborně, já to projdu tudy. Snad nás to nevyhodí ven, no, protože já ven rozhodně nechci. A jo, to vede ven tohle, výborně. A já myslel, že se má jít tudy dozadu jenom. Tudy, ano, tady jo, už si to vybavuju. Tady potkáme ještě jednu bandu těhle z těch mutantů a pak už by měly být vyloženě mutanti. Ne, tady je cesta ven, cože? Jak to? Bože můj. To je neuvěřitelný. Zrovna když jde o čas, tak prostě tady budu bloudit a jak kripl. Ahoj mrtvolo. Výborně, výborně. A ještě o to horší, že já prostě nevidím. Já bych třeba rád tady vzal nějakou baterku nebo něco, ale... Nebo oni tady mají svíčky, nebo co to tu má. Já prostě nevidím. A najděte si v tomhle něco. Výborný. Tak zkusím jít přes tamhle si dřevěný prkna, třeba se někam dostanem. Ó, tady je ta sekera druhá. Tam taky můžu sebrat teda, no. Potřebujem na rozbití tady toho. Op. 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 Tak. A jo, myslím si, že jdeme dobře teďka už. Určitě jdeme dobře, ne? Trošku mi věřte a se s trochu štěstím se dostaneme k tomuhle. Ano. Takže čtyři jsou mrtví. O tyhle se starat nemusíme, pokud se nepletu. Ne. Ty se starat už nemusíme, takže jdeme trošku dozadu. Ano. Jo, jdeme dobře. Je to dobrý lidi. Wop, op. A tady někde budou ty... Ty lepky by tady někde měly být. A mutanti. Já fakt hovno vidím, já doufám, že vy trošku vidíte, nebo se v tom orientujete aspoň líp jak já, protože... kdybych tady měl baterku normální, tak jako jo, ale... S tím zapalovačem je to fakt... Taký kripl z něj. A došli jsme sem, výborně. Super. A tudy. Potřebuji zabít tady ty, ano. Výborně. A tady vzadu? Tak výborně, já jenom tady rychle Josefínu zmáknu. Na, tady máš do ty tvojí třetí ruky, nohy, šestý ruky, tak výborně. Tak a jdeme na to, ne? A doufám, že se hází takhle, op! Poukněte. Ne, já to hodil moc daleko, to mi ani neříkejte. Ne, tak příště budu víc opatrný. Rozsvíť, potřebuji vidět.
Op, jo, je to přesně mezi nima. Co? Jo, jo, jeden se úplně rozmrskal na cucky. Aha, už nemáš s kým dělat ufopadna. Dobře, tak to by bylo ono. A zabili jsme jednoho mrťouse mutanta. Doufám, že jste si tenhle ten hodinový speciál užili. Ještě jednou vám chci vážně poděkovat od srdce, že mě odebíráte a takhle podporujete. Jste vážně úžasný. Takže vám děkuju. A doufám, že jste si vy speciál užili, video celý, že to nebyla nuda. Pokud ano, dejte like, napište mi do komentáře, co si myslíte o novém mikrofonu, o novém zvuku a co si myslíte o tomhle videu. Takže doufám, že se uvidíme brzo a zatím čus, frajeři!